Vážení posluchači, protože je léto, pojďme si zaplavat do protiproudu kontrarevolučního magazínu Petra Hájka, kde 28.7.2021 vyšel článek s názvem Podminováno, stát spěje k anarchii. Premiér Babiš vyzývá občany, aby kašlali na soudy. Metoda koza a vlk. Hle, nalezena obyčejná chřipka, PCR testy jsou na nic, zjistili v USA. Hra s ohněm pokračuje, kdy to praskne. Petr Hájek zírá na aroganci, se kterou vláda, na rozdíl od Romana Janouška a spol., ignoruje soudy a vybízí k témuž občany a přináší jednu zásadní informaci, která mnohé z možných budoucích dějů naznačuje. Přestává už platit naprosto všechno. Stát se posunul k naprosté anarchii a v čele tohoto pochodu k propasti stojí vláda. To je v dějinách docela unikátní jev. Hysterická snaha dosáhnout, aby všechny přinutila otevřít svá těla a nechali si do něj vstříknout pochybnou a nebezpečnou chemickou substanci a přitom, aby to dál mohla vydávat za v uvozovkách dobrovolné rozhodnutí, nabírá již delší čas tragikomické rozměry. Nemocní covidem sice prakticky již neexistují, intenzivní testování objeví maximálně pár desítek v uvozovkách nakažených, bezpříznakových denně, ale vláda se chová, jako by nemocnice praskaly ve švech a po ulicích se válely mrtví. Soudy již ve více než 30 případech zrušily vládní v uvozovkách protipandemická opatření. To je ta část komická, protože žádná pandemie se nekoná, ale vláda soudní výroky a nálezy nadále ignoruje. Na nejvýš, když jedno nařízení pozbude platnosti, přijde s tím též jako s v uvozovkách novým. To je část tragická. Tragikomedie se však stále více propadá k výšinám nesnesitelných havlovských v uvozovkách absurdních dramatů, které sice až na pár existenčně zainteresovaných nikoho nebaví, ale musí sehrát, neboť mají státní podporu. Jestliže však už i soudy lkají nad tím, jak jejich rozhodnutími vláda demonstrativně pohrdá a jsou, ale proti tomu bezmocné, přibližujeme se rychle stavu, v němž přestane platit naprosto všechno. Proč se to děje? Podtitulek. Kašlete na to. Včerejší výrok Nejvyššího správního soudu, jenž zrušil řadu vládních v uvozovkách opatření, včetně povinnosti nosit náhubky, krásou nechtěného dokonalý symbol doby, odložil vykonavatelnost svého rozhodnutí o 3 dny. Přesto je svým způsobem zásadní. Bez ohledu na to, že zhruba 30 obdobných soudních rozhodnutí vláda sice formálně zaregistrovala, ale nic neudělala. Tentokrát však soud pohrozil, že právě kvůli tomu už nebude váhat rušit vládní restrikce s okamžitou platností a dostojí-li tomu, může to přinést docela drsné následky. Jak se bude třeba v takové chvíli chovat represivní aparát? Bude policie dál podporovat vládu a vyžadovat na občanech dodržování protizákonných norem? Začnou státní zástupci při nečinnosti policie stíhat členy vlády nebo se rovněž postaví na jejich stranu? A co udělají občané? Vezmou provádění soudních rozhodnutí do vlastních rukou? To totiž není ono okřídlené a odsuzované v uvozovkách vzít do vlastních rukou spravedlnost, ale právě naopak prosadit ji. Rozhoří se ohýnek občanské války, který v některých částech společnosti už docela doutná? A jakou bude mít podobu, vybuchne-li v oheň? S kým půjdou v uvozovkách hasiči? Je neslýcháno, nevídáno, jestliže premiér pronese k soudnímu výroku, v tomto případě dokonce k výroku Nejvyššího správního soudu, slova soudy mají svůj názor, ale nemají žádnou odpovědnost. Ale myslím, že lidé jsou rozumní a že i když soud něco řekne, tak se zachovají podle sebe. To není výkřik rebelujícího anarchisty, intenzivně sledovaného tajnou policií,
Tak mluví předseda vlády. Podtitulek o vlku a koze. To vypadá jako přímý návod k jednání. Jasně, nikdo nepochybuje o tom, že naše soudy jsou stejné jako celý zbytek institucí. Dle nových vzorů, tentokrát západních, obsazených za 30 let po převratu většinově levičáckou, v uvozovkách progresivistickou falangou, která kádruje drsněji než Husákovi normalizátoři. Jenže právě v tom, v uvozovkách většinově, to spočívá. Mezi soudci jsou tím pádem také mnozí, kteří ctí nejen právo, ale jsou i oddáni hledání spravedlnosti. Občas se tak setkáme s nečekaně spravedlivými rozsudky, které, zvláště jde-li o mediálně sledované kauzy, rozběsní mainstream, jenž v troji jediné roli žalobce, soudce, kata, už vynesl svůj verdikt a může se zbláznit, když jej soud v uvozovkách neopíše. Případ Aleny Vitáskové a mnoha podobných spočívají na té straně v uvozovkách nečekané spravedlnosti a na té druhé pak skandální rozsudky jako s Davidem Rátem či nejnověji s Romanem Janouškem. Druhého jmenovaného odvolací soud poslal do vězení, ačkoliv podle původního rozsudku jeho zdravotní stav nástup neumožňuje. Jenže média zveřejnila snímky z jeho loňské návštěvy hor, kde jinde by se také nemocný člověk měl rekreovat, a dost možná odsoudila Janouška k trestu smrti. Odvolací soud to odůvodnil až neuvěřitelně otevřeně. Je prý v uvozovkách ve veřejném zájmu, aby do vězení nastoupil, takže od nynějška už stojí v uvozovkách veřejný zájem nad zdravotní expertízou několika předních odborníků. Nicméně Janoušek do vězení právě nastoupil. Kdyby počkal pár dnů, mohl jednat podle rady premiéra Babiše. Jenže až by ho policejní kohorta do vězení násilím dopravila a odvolal by se na uvozovkách návod předsedy vlády, uslyšel by asi. Premiér má svůj názor, ale nemá žádnou odpovědnost. Ale lidé jsou většinou rozumní, takže když soud něco řekne, tak se zachovají podle jeho rozhodnutí, ač s ním třeba nesouhlasí, a pokud ne, tak s nimi zatočíme. To se ovšem Andrej Babišovi či ministru zdravotnictví Adamu Vojtěchovi stát nemůže. Dali to jasně najevo, když utrousili, že tedy nějaké v uvozovkách zdůvodnění protiprávní vládní represe ministerstvo do 3 dnů vymyslí. Aby, jako vždy, se vlk nažral, ale koza zůstala celá. Podtitulek privilegovaní. Za všech režimů jsou privilegovaní, pro které zákony neplatí. A jedno, jestli jde o zákony lidově demokratické nebo liberálně demokratické. Babiš a Vojtěch mezi privilegované nejen patří, a proto jsou pro ně výroky soudu zívačka, ale další privilegované i vytvářejí. Už nevědí, co by udělali, aby dostali vakcíny i do té druhé poloviny společnosti, která je často za stále větších obětí na občanských právech a svobodách odmítá. Mainstreamoví novináři a farmakoncernům odaní v uvozovkách odborníci stále častěji navrhují prohlásit očkování za povinné. Podívejte se na Francii nebo na Slovensko, říkají. Jenže jako obvykle lžou, protože ani tam zatím povinné není. Jen vyhrožují celým sociálním skupinám ztrátou zaměstnání. Macron volí bič, protože cukr selhal a on ví, že je jenom Rothschildův mouřenín, který se za jeho peníze podvodem dostal do Elizejského paláce a na další prezidentské období již s největší pravděpodobností kandidovat nebude. Takže jen musí odvést zbytek černé rachoty. O podporu veřejnosti mu už vůbec nejde. Povinné očkování však určitě nenařídí, z prostého důvodu,
V tom případě by totiž stát převzal odpovědnost za následky a to by se v budoucnu s největší pravděpodobností zhroutil pod tíhou žalob. Takhle je každý v uvozovkách dobrovolně očkovaný, v uvozovkách poučen a následky si ponese sám, anebo se očkovat nedá a musí změnit zaměstnání a přestat chodit do hospod, na kulturní akce, cestovat a kdo ví, co ještě všechno. Ale v uvozovkách rozhodnutí je na něm. A obdobné je to také u nás, s tím rozdílem, že Babiše právě bezprostředně čekají volby. Proto ostatně i Mutti Merkelová prohlásila, že v Německu nepřichází povinné očkování do úvahy, neboť její podivná, v uvozovkách ne, křesťanská strana CDU má rovněž před volbami. A ty, bez ohledu na jejich regulérnost, vytvoří nové, privilegované. Tak proč ještě pár týdnů nepočkat? Tam i tady, podtitulek, kam se ztratila? K té tragikomedii, měnící se v havlistickou frašku, nyní geniálně přispěla i nejvyšší zdravotnická autorita ve Spojených státech. FDA právě oznámila, že k 31.12. tohoto roku končí testování na COVID pomocí oněch zbožňovaných PCR testů. Nikoli proto, že se jejich zásoby konečně podařilo za miliardy ze státních rozpočtů vyprodat, ale nastojte, soudruzi vědci náhle zjistili, že tyhle testy nedovedou odlišit COVID od v uvozovkách normální sezónní chřipky. Takže pokud se ptáte, kam o minulé sezóně chřipka tak záhadně zmizela, nebyl skoro jediný případ, všechno byl COVID, alespoň už víme, že se neschovala pod nemocniční postel, byla přímo na ní a počítalo se podle jedině uznávaných PCR testů s ní jako s COVIDem. My, kteří jsme to do kolečka říkali, protože to neskorumpovaní vědci hlásili od první chvíle, ostatně včetně vynálezce PCR testů, který tak záhadně zahynul, jsme byli za v uvozovkách konspirační teoretiky. Tak teď nám to potvrdila FDA a té Bidenově si nikdo nedovolí oponovat. Zdůvodňuje to tím, aby se všichni připravili na nové testy, které již COVID a chřipku odliší, musí si vydělat i ostatní. Naši skvělí univerzitní vynálezci už ostatně hlásí, že oni takový test mají a v polovině září jej s příslušnou firmou uvedou na trh. Takže letos se zase objeví ztracená chřipka, protože Big Pharma, vyrábějící očkování proti ní, zaznamenala v loni těžkou stagnaci chřipkových vakcín a chce to letos dohnat. To bude zase orgie strašení, jakému nebezpečí jsou vystaveni očkovaní proti covidu v souvislosti s v uvozovkách normální chřipkou. Jen to tentokrát možná nebude lež jako dvě newyorské věže. Podtitulek podminováno. Bude se prostě očkovat vším. Třetí dávkou Pfizeru a dalších genetických svinstev a vedle toho proti sezónní chřipce, která je především pro starší a nemocné jinými chorobami daleko nebezpečnější než COVID, jen to není v uvozovkách pandemie. A pak nepochybně ohlásí další šílené mutace toho i toho a vyzvou k dalšímu v uvozovkách nezbytnému očkování dokola a do nekonečna, dokud to bude do koho píchat a platit farmabaronům z našich daní a dluhů. Takový je plán, ale je docela možné, že nevyjde. Jednak z principu Čtenáři proti proudu a mých knih ten zákon dobře znají,
Jednak proto, že se mezi tím celý systém položí. Kvůli vakcinaci totiž musel udělat tolik kotrmelců, že sám už neví, kde je dole a kde je nahoře. Jako když nyní Babiš nabízí nově očkovaným státním zaměstnancům v uvozovkách cukr v podobě 2 dnů placené dovolené a vybízí k témuž na státu závislé velké firmy. No to je for, řekl by mafián Přídečka z Někdo to rád horké. Je to samozřejmě snadno napadnutelné a pokud to Babiš udělá, jistě se tím budou brzy soudy zabývat a není úplně jisté, že je bude moci stát nadále ignorovat. Už toho mají plné zuby. Nejen soudy. Ale je tu i horší varianta. Že totiž aktéři počítají s tak drsnými následky dosavadní a budoucí vakcinace, že lidé, pokud vůbec budou, budou mít úplně jiné starosti než běhat po soudech. A je tu i varianta, o které říci, že je lepší, se neodvažuji, že totiž neprivilegovaná polovina společnosti to v nějaké kritické situaci vezme do svých rukou. Právo. Spravedlnost. Zatím to vypadá jako holá nemožnost, jako konspirační teorie. Ale stačí málo, opravdu málo. Strunu nelze napínat do nekonečna. Protože to, co s námi dělají, a arogance, včetně té k soudním rozhodnutím, s jakou to dělají, je hrou s doutnajícím ohněm. Nebo ještě ne. V každém případě lze říci, že zaseli vítr. Co umí udělat, když v uvozovkách dozraje, jsme viděli nedávno na Moravě. Jen takový malý vzoreček při božím varování. Ale co budou v uvozovkách sklízet, až to po volbách spustí naplno a již zcela beze všech skrupulí je podminováno. Tolik celý článek Petra Hájka z Protiproudu.